Ještě uletí vás do dnešního videa a jak vidíte, jsem venku. Je to takový divný, když je prostě v červnu taková zima, je to prostě nemekinu. Teďka vám řeknu, o co v tom videu půjde. Já jsem měla kamarádky, možná se s mnou ještě kamarádi, to nevím. Ale my jsme spolu vymysleli tanec na jednu písničku. Každá jsme prostě vymysleli čas a chtěli jsme s tím video soutěže. Ale pak jsme se prostě přestali nějak vídat a prostě už to nešlo. Takže tím vám chci vlastně poděkovat za to, že jste to se mnou vymysleli, což je Anet Molková a Vanes Matulková, takže děkuju a já jsem si to trošku předělala, aby to nebylo pro tři, ale jenom pro jednoho. Takže teďka vám to vlastně ukážu. Takže snad se vám bude video líbit a zatím čau. Já jsem nám bratrnu tabletu a jenom to musím trošku připravit. Mám zase nemám finu. Zatrvo tablet. Se zase zapne. Protože bratrovo tablet nešel, tak já tady mám svůj starý telefon, protože já natáčím na nové Xiaomi A5, protože se mi rozbil. Takže můžeme jít na to. Možná to bude trošku fá, protože mám přes reprák, protože je tady pár lidí něco jako u sousedů dělá, takže to nebude moc možná slyšet. Ale mám ten reprák úplně tady u toho. Takže já ho dám takhle na to. Tak jo, jdeme na to.
ten tanec, snad se vám líbil a u dalšího videa, čau.